Takže vítejte všichni u nového videa a dneska si tady zahraju Skywars s Lucky Blockama, takže uvidíme, jak to půjde. A takže máme tady první Lucky Block a vypadá to, že mi nic nevypadlo. Tak, co máme z tohohle? Oh, máme aspoň luk. Zkusíme se trefit do tamtoho. A trefil jsem se. A zabil jsem ho. Super. Tak, máme krumpáč. Co dalšího? Kočku. To se nám moc nevyplatilo. A máme tady aspoň nějaké nástroje, ale nemáme meč. No, nevadí. Tak, a co máme tady? O, tady je díra, tak do toho nesmím spadnout. Ještě mám tady a kompas. Takže vypadá to, že nemám bloky. A, tak, máme aspoň meč. Tak a já si jdu rychle tady natěžit bloky a tě můžu jít do středu aspoň. Tak. A dobrý, kolik toho mám? 28. A to mi bude stačit asi. Tak. A hop. Tak. Tady jsou nějaké. Nic. No, co to je? O, dostali jsme nějakou speciální kouzelnou hůlku. To možná ještě využijeme. A co to je? Ježíš, pole. Voda. A další kompas. Jaj. A, dobře, tohle se nám taky moc nehodí. Potřebovali bychom něco důležitého. O, ať nás tyhle nezhodí. Dobrý. Tak. A další pole. Ach jo. A co je tohle? O, dostali jsme luk. A, dobře. Tak a jdeme tady na střed. Vůbec to tady není vybrané a potřebujeme nějaké brnění třeba, protože bez brnění to asi nevyhrajeme. Tak. A jo. Teďka nevidíme nic. A tady je těch Lucky Blocků hodně. A ještě nás zbývá 5 hráčů, takže potřebuji nějaké brnění aspoň, protože tam vidím, že tam někdo má už brnění. A takže bychom potřebovali taky nějaké brnění, ale já žádné nemám. Tak. Jaj, proč mi nemůže spadnout brnění? Já mám hrozné neštěstí na tohle. No, tak už vím, jak to funguje. A Enderman? Co je tohle? Teď jsem neviditelný, tak to se celkem hodí. Budu to tady vybrat. A je to jenom na chvilku, ale bohužel. Ajaj. A ještě se mi nějak motá hlava. A tak tohle jsem prohrál. Ach jo, proč se mi zrovna začala motat hlava? Tak jo, jsem v další hře a snad se nám bude dařit teďka lépe, jo. Jsme tady na nějaké... Vypadá to tady jak farma trošku, tenhle domeček. No. Uvidíme. Tak, máme nějaké bloky hned do začátku, to se hodí. Tak a jdeme tady dolů. Jaj. Máme meč, super. A chtělo by to nějaké brnění, protože já za celou dobu nemám žádné brnění. Tak jo, uvidíme, co z tohohle bude. Tak a máme tady nějaký luk speciální. Tak jo, jdu rychle nahoru. A... Oh. Ne, já jsem umřel, tohle jsem mohl zvládnout. Ach jo, já jsem tak špatný v tomhle. A tady máme zase něco dalšího. Teda další mapu, která vypadá celkem podobně. No, uvidíme. Už nám to začíná. A dopadnu tady na střechu rovnou. A vezmu si první Lucky Block, ten nebyl moc lucky.
A doufám, že mě nezhodí. No, dobrý, nevšímá si mě očividně. Ajaj. Ajaj. Voda, voda, voda. Ach, dobrý. Potřebuji si tady... Ajaj. Dobrý. Tak a natěžím si tady nějaké dřevo. Rychle, rychle, rychle. Tak, super. Tak, zaděláme lávu. A můžeme zkusit zabít tamtu. Aj, ona šla pryč. No nevadí, tak lucky block další. Ale my nemáme vůbec štěstí teďka, protože nemáme vůbec nic skoro. A tady už asi nic dalšího nebude. A no, nevypadá to, že by tu něco bylo. Takže... nevím, co budu teď dělat. Ajaj. No tak... Jaj. Ne, zase jsme umřeli. Ach jo, nám se tak extrémně nedaří, proč mám tak špatné věci? No tak tady máme hodně velký dům. Tak uvidíme, snad tam bude hodně lucky bloků. Tak jo, za 5 vteřin už nám to začíná. Super. Tak a hned bereme první lucky block. A jenom luk, nevadí. Potřebuji něco užitečnějšího, rychle. Dobrý, no. Není to moc dobrý, ale lepší než nic. Tak, dostali jsme na 30 sekund větší šance, že můžeme dostat dobrý loot. Tak, Ender Pearl ty se nám hodně hodí a krumpáč ten se nám moc nehodí, ale... A jo, vlastně hodí, když tu vidím ty diamanty. Takže budeme mít diamantový meč a možná i nějaké diamantové brnění. Tak, uvidíme, kolik toho bude. A nevím, jestli se mi vyplatí tady něco vypékat. Tak, no, mohl bych zkusit tady něco vypéct. A to padá dolů. Tak, a potřebuji získat nějaké uhlí nebo dřevo nebo něco. Jdu se podívat ještě tady na ty lucky bloky. Jestli tady nějaké jsou teda. Což si nejsem jistý. Ale vypadá to, že už moc ne, tyjo. A my nemáme skoro nic. A tohle je co? No. A, luk. Tak to není moc zajímavé upřímně. Máme aspoň lepší meč. Tak a uděláme si tady... Uděláme si aspoň kalhoty. Mohl jsem si udělat meč, ale tak meč máme a brnění nemáme skoro nikdy. Každopádně já se chci teleportovat tamhle. A co tady máme? O, oh, horký brambor. Au! Joj! To vybouchlo. Sakra. To nám ubralo životy. Co bude tohle? Tohle je zase ta hulka. A s těma hulkama mi to teda moc nejde, ale... no. Aspoň něco. Jo, tohle je zase ta neviditelná. Dostali jsme jídlo aspoň nějaké, to se hodí. Tak. A tohle nevím, co je. Jo, další luk. Těch luků máme strašně hodně. Takže tohle můžu klidně vyhodit. A, truhla. Ajaj. A, on má 2 meče? On měl 2 meče a strašně dobré věci, co to je? Zase jsem umřel tak rychle. Tak jo, a uvidíme. A tady to vypadá na nějaké koleje. Takže... Uvidíme, co nás bude čekat tentokrát. Tak jo. A jdeme na to? Ale ne. Tohle vůbec nemáme štěstí žádné. Ajaj. Ne.
Jaj. Nic není už? Cože? Ne. Tak asi tady umřu, protože nemám vůbec nic. Ach jo. Co to je? Nemáme vůbec nic. No tak tohle nemá cenu a bohužel musím jít na další hru zase, protože vůbec se nám nedaří a nemáme ani žádné věci. No jo, no. A třeba se nám konečně bude dařit, už je to asi, nevím koliká ta hra. Tak jo, jsem to startne rychleji. Dobrý. A jdeme na to. Tak, konečně. Tak, sněhulák, to nepotřebuju, to taky ne. Další sněhulák a lopaty, ach jo. Zase máme špatné věci, extrémně. Tak jo, mrkve, no. Zase máme ty nejhorší věci skoro, co jsme mohli dostat. A nemáme ani bloky. Tak jo. Natěžím si tady nějaké dřevo. A zkusím se dostat k dalším lucky blokám. Ale pro nás nejsou moc šťastné a jakože nedostáváme moc dobré věci z toho. Ale tak můžeme to zkusit. Co to? Ne. A, Enderman. A tohle nevypadá vůbec dobře. Cože? Co je tohle? Ajaj, a jsme zase mrtví. A umřeli jsme. No tak dneska to jsou jenom samé prohry, vůbec se nám nedaří, ale absolutně. Ach jo. Máme vůbec dobré věci ani. Tak, konečně. Ne, tohle nepotřebuju, tohle taky ne. Aj. A, tak jsme získali aspoň to brnění. A, voda. No jo. A dostali jsme jenom nějakou halloweenskou dýni. Cože? Viděli jste to, pod náma se to prostě propadlo. Takže úplně další promarněná hra, ach jo. Také. Co to je? Lucky block trap. Já chci ty jeho věci. Tak. No máme aspoň nějaké oblečení. Tak, uvidíme, co je tohle. No. Tady je aspoň víc lucky bloků, ale nám stejnak zase nic nepadne určitě. Tak. A je. No. Co je tohle? Máme jenom tu hulku na neviditelnost. A tamhle hned vedle nás je hráč. No. Je tady ještě něco? A tady ještě lucky block. A máme meč. A mohl bych zkusit se dostat k tamtomu. Oh, mi tady hází TNTčka. Tak. A zkusím si natěžit nějaké bloky aspoň. A zkusím se dostat k němu. Tak jo. A protože konečně bychom měli někoho zabít. Protože tady prohrávám. Ach jo. Tak. No tam něco těží. Tam těží také dřevo, takže jdu se ještě natěžit nějaké další. A snad mě nezhodí. Doufám, že mě nezhodí. Tak jo.
Damage. Dobrý, zabil jsem ho. Uf, to mám štěstí. Tak a máme tady tuhle tu hulku na TNTčka, to se hodí. O, oh, konečně štěstí, trošku aspoň. Máme tady tohle. A takže tohle vyhodím a vezmu si tyhle boty ještě. Tak a můžeme se nějak posunout dál možná. Tak on tady nevzal ani všechno. Oh, máme diamantový meč konečně. Tak jo. Ale tahle hra vypadá už mnohem lépe. Tak jo, co tady máme dál? Tak. Nic zajímavého. Ach jo. Nic. No. Co to bylo? No, nevím. Každopádně už tady asi nic zajímavého nenajdu. Takže, no jo, tak máme nějaké bloky, takže já se zkusím někam dostat, třeba tam. A nebo tady. Možná si mě nevšimne. Tady někdo padá dolů teďka. Dám si jídlo. Tak, a zkusíme ho A, to bylo jenom prase. Au, oh. Au, oh. No to snad ne. Teď mě zabije tohle. No, dobře. Potřebuju tady tohle. Vypadá to, že to celkem funguje. Tak, postavíme si tu most a teďka ho můžu zhodit. Tak ne, ale můžu ho zabít aspoň. Tak. Co to z něho padlo? Au. A dostali jsme nějakou korunu, která se nedá nasadit. To je škoda. Tak. A tamhle máme hráče. A tohle nepotřebuju. Dobrý, nemám už skoro žádné bloky zase. A zbývá už jenom 5 hráčů. Takže uvidíme, jak se nám zadaří. Tak. Jaj, on se někam začal stavět. Tohle bylo úplně zbytečné. Ale nevadí. Tak jo. A já ho nemám jak zhodit. Můžu na něho hodit tohle, až se přiblíží. A tohle. To je mohlo být celkem dobré. Takže. Šup. Šup. Dobrý. Tak, konečně se mi daří. A dáme si tohle. Tak. Tohle se celkem povedlo a zbývají 3 hráči. Tamhle je jeden. A nevím, kde je ten druhý, ale tak snad se někde objeví. Musím se dostat tady asi. Nic jiného mi nezbývá. Doufám, že mi teď nikdo nezhodí. To je, nebylo moc dobré. A my jsme poslední 2. Takže já se jdu podívat, kde je. Tak. Dobrý. Jo, vybouchlo to. Což samozřejmě nevadí.
Dostal jsem tady krumpářního a diamantové tohle. No. Máme trošku lepší. Obsidian, dobře. Nechci teďka spadnout, takže. Doufám, že nemá luk. Počkat. Tam to není hráč. Tamhle je hráč. Tak. A už běží tady. A prosím, prosím. Ne, prohráli jsme. Ale byli jsme aspoň druzí. No, tak aspoň něco. Tak jo, já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, nezapomeňte se nechat like a odběr. A uvidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím čau.